Vítam vás pri ďalšom rozkecáno. Zdraví vás úderná dvojica Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a dnes pôjdeme o Premier League, o Lige majstrov. Máme tu tiež Schweinsteigera, dokonca Schalke, Koulibalyho, United, Barcelonu, Pochettina, niečo z Českej ligy a ešte aj Mario Balotelliho. Čiže začneme rovno prvou témou. Proste Premier League, ideš. OK. Premier League již zná svůj termín návratu. 17. června se liga opět rozjede, takže kdo ji chce hrát, musí už trénovat. Tréninky už nějakou dobu probíhají, ale ne všichni hráči se jich zúčastnili. Hvězda Chelsea N'Golo Kanté a kapitán Watfordu Troy Deeney patřili právě mezi tyto rebelující hráče. Kanté se bál o své zdraví, jeho starší bratr v roce 2018 umřel na infarkt a sám záložník Chelsea jednou před 2 lety skolaboval na tréninku, a Kante dostal povolení od Chelsea neúčastnit se týmových tréninků, ale na hřišti už individuálně trénuje. Kontaktním tréninkům se zatím vyhýbá, takže ještě není jasné, zda bude týmu k dispozici na první zápas s Aston Villou. To Deeney mu nešlo jenom o jeho zdraví, ale o synovo. Jeho chlapec Miles totiž trpí dýchacími potížemi a je tedy v rizikovější skupině. Kapitán Watfordu proto nechtěl ohrozit svou rodinu, když navíc 3 členové klubu byli na koronavirus pozitivně testováni. Jenom jsem řekl, že se nevrátím na ten první týden, uvedl Deeney pro CNN. Ale lidé to vzali tak, že se nevrátím vůbec, pokračoval anglický útočník. Fanouškům se nelíbilo, že se Deeney z tréninku omluvil a vytáhli opravdu drsné nadávky. Četl jsem některé komentáře na adresu mého syna, které říkali, doufám, že tvůj syn chytne virus. A v době, kdy je to hlavně o duševním zdraví a všichni říkají, nebojte se promluvit, tak já a Danny Rose jsme promluvili a lidé nás za to úplně ukamenovali. Narážel i na kritiku Danny Rose. Premier League jinak se bude startovat 17. června a hned na začátku budou 2 zápasy rivalů z velké top 6 a bude to zápas Manchester City s Arsenálem, nebo respektive jako jeden zápas. Takže to bude hezký start. Na to se těším. O 2 dny později potom hned začne 19. vlastně celý kolo. Takže mega se na to těším. 17. mám zapsaný v kalendáři a i když nemám kalendář, tak je to tam napsaný a těším se moc. Ne, fakt se těším jak svině. Kámo, protože teďka jak se rozjela Bundesliga, tak si říkám, ty vole, super. A já jsem předtím tolik nekoukal na Bundesligu a teďka se prostě dívám, víš co. A ještě tam je napísané, že vlastně zápasy se budou hrát štýlom 13.30, 16.00, 18.30 a 21.00. A v nedeľu 13.00, 15.00, 17.30 a 20.00. Čiže prakticky vlastne každý jeden zápas by mal byť ako keby samostatne. Takže tu máš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 termínov cez víkend, to je sobota, nedeľa. Čiže OK, možno 2 zápasy budú také, že sa nebudú akože vysielať v telke. Ale inak 8 zápasov cez víkend by malo byť akože live. To bude zase můj sociální život úplně v prdeli, protože se budu koukat ty vole jenom na celý den na Premier League zase. A okrem víkendu se bude hrát aj v útorok a středu. No, právě. A to vždycky o 7. a 21. Rip můj kámoši. Ty vole. Já si myslím, že ty měli největší radost toho, ty vole, že se nehraje fotbal, ty vole, protože víš, že moje víkendy probíhají tak, že sedím u kompu a koukám na to nebo na projektoru, ty vole. Inak, čo sa týka tej Premier League, tak určite budeme robiť aj podcast, ako sme robili o Bundesliga, kde sme boli vlastne vtedy 6, myslím. Šiesti. A budeme robiť určite aj o Premier League. Teoreticky, ak rátame top 6 plus my dvaja, to je vlastne 8 ľudí. To asi aj tromfneme, no. To vole. Jako neumím si to moc představit, ale asi to výjimečně jako asi uděláme a možná to bude jako takový delší, že možná to protáhneme jako na díl. Aby se tam mohli tak nějak všichni jako trošku víc vyjádřit, že v Bundeslize to sice bylo v pohodě, ale nikdo se nemohl tak nějak úplně jako vyjádřit, že to bylo dost krátký. No, dost. Takže možná něco takového uděláme, takovej open podcast.
A jdem na druhý téma. David Luiz. Finále Ligy mistrů, pojď. Finále Ligy majstrov nemusí byť v Istambule. Európska futbalová únia UEFA zvažuje pred dohratím tejto sezóny Ligy majstrov všetky možnosti vrátane presunutia finále z Istanbulu. Na Ataturkovom štadióne v tureckej metropole sa malo pôvodne bojovať o trofej už v sobotu 30. mája, čiže vlastne včera. Mm-hmm. Respektíve pre vás predvčerom, ale ročník v marci prerušila pandémia. UEFA dúfa, že sa aj Liga majstrov podarí dohrať do konca augusta. Podľa informácií agentúry AFP by novým termínom finále mohol byť 29. august. Pracovná skupina, v ktorej figurujú zástupcovia klubov národných líg a zväzov, skúma všetky možné podoby kalendára a formátu súťaže. Zatiaľ nepadlo žiadne rozhodnutie, 17. júna by sa malo uskutočniť zasadnutie exekutívy, povedal hovorca UEFA. Uvidíme, co se stane. Teďka je asi hrozně brzo zatím hodnotit. Uvidíme, jak na to zareagují ostatní soutěže, jestli se bude hrát, protože primární cíl je dohrát domácí soutěže. Jo. Ty by se teoreticky mohli dohrát do takej polky júla? Keď začnu 17.6. nasekané dva zápasy, za měsíc odohráš 8 zápasů, v Anglicku chyba kolko? 10? 9 zápasů? Nevím teďka, počkej, já se podívám, je tady nekecám pičoviny. Devět. Takže za měsíc je schopná se dohrát vlastně anglická Premier League. Takže v polke júla by už anglická Premier League mohla končit, s tím, že tam bude ještě nějaký FA Cup, oni tam chcou dávat. Myslím si, že tam už jsou aj termíny. Jo, 1. augusta by malo hrát finále. A teoreticky potom, že by sa vlastne hrala Liga majstrov a potom už musí začať hneď nová súťaž, no akože bude to dosť nasekané pre tých futbalistov. No to bude, no. Ale pro nás super, my máme o čem povídať, ja si myslím, že my budeme spoko. No alebo vlastne celý jún, júl, august a hneď aj september bude vlastne, možno v september bude nejaká pauza. Možná, no. Ale spíš si myslím, že asi ne, že tá pauza už byla teďka, že jo? No. A čo je ešte dôležité povedať, že vlastne do toho všetkého bude ešte prestupové okno? No jasne, no. To bude dosť hektický, kámo, to bude hrozne hektický. Během tých zápasov ešte tie prestupy. To bude hrozný zmatek, podľa mňa. No a podľa mňa to bude tak urobené, že aj keď niekoho nakúpiš, takže až do novej sezóny. No a to asi dáva smysl, no. Lebo chápeš, ty by si Bundesliga skončí skôr? Ty by si mohol teoreticky kúpiť Sancha? A na Sagi už rovno za United ešte do prebiehajúcej ligy a to je asi, asi právne nepôjde. A kto vie, možno áno, teoreticky, prečo nie? Jako teoreticky vlastne proč ne, no. Jako... Ale za súpiska bude asi uzavrená na druhej strane. A to je pravda, no. Súpiska bude vlastne uzavrená. No, ale bude to akože dosť hektické. To určite, no. No, takže uvidíme, uvidíme. Další, co tu máme, David Luiz na odchodu z Emirates. Obránce loni v létě překvapil svým přestupem z Chelsea k rivalům z Arsenálu, kteří za ní zaplatili 8 milionů liber. Tehdy nahradil kapitána Laurenta Koscielnyho, který naopak zamířil do Bordeaux. Média uváděla, že Luiz podepsal na severu Londýna dvouletou smlouvu. Sky Sports News ale přináší informaci o tom, že původní dohoda byla pouze na 12 měsíců a zatím se o jejím prodlužení nejedná. V loňském roce Gunners investovali do prvního týmu nemalé peníze, což dokládá i fakt, že si zajistili podpis Nicolase Pepeho, který se stal nejdražším hráčem v historii klubu. Letos to ale bude nejen v Arsenálu daleko více striktní, a to vzhledem ke krizi a také kvůli tomu, že kanonýři jsou bez příjmů z Ligy mistrů. Mikel Arteta si od svého prosincového příchodu, kdy nahradil Unai Emeryho, nemůže roli v týmu Davida Luize vynachválit a rád by jeho působení prodloužil. Stejně tak jako technický ředitel Edu. Takže to vlastně vypadá, že by ještě měl... Takhle, uvidíme. Luiz má pravděpodobně... Ono tam jsou dost nejasné informace v tom, jestli ta smlouva je teda roční nebo je dvouletá. Mm-hmm. Ale vypadá to, že i v momentě, kdyby byla pouze na rok, tak Arteta to chce prodloužit pro Luize. Takže uvidíme. Jako on pod Artetou hrál v pohodě. Jenomže já mu stejně nevěřím. Víš, že Luis má vždycky takový ty momenty, kdy on 2, 3 až půl roku hraje v pohodě. Víš, nějaký 2, 3 měsíce až půl roku hraje v pohodě. On se dokáže chytnout a on dokáže být fakt top. Jenomže potom mu klasicky vždycky začne přepínat. Začne dělat chyby.
A zkrátka nedá se na ní spolehnout, takže na druhou stranu zase koho Arsenal bude moct přivízt, jo, záleží zase ty finanční podmínky, jaký budou a tak dále. Jo, a treba povedat, že ještě přijde Saliba. No, vrátí se z hostování. On tam ale skoro nehrál, ne? Nebo byl furt zraněný, nebo kolik to, já se schválně podívám, kolik to má odehraný. Jo, minulý rok přišel za 30 mega jako obrovský talent. A ostal vlastně v tom týme, ne? Hostovat. No, reálně prostě odehrál 12 zápasů v lize. Nemá... No, ale ty by si ho dával hrať? Když víš, co tě je, tak odjde? Koho bys dával hrát? No, či by si ho dával hrať v tom týme, keď vieš, že ty si ho už predal uh-huh. a že za rok ti aj tak odíde. Jemu cenu nezvýšíš, nič mu nezrobíš. Ty vole, jako stopro, tak v momente, kdy je jako nejlepší obránce týmu, tak určite. No, keby bol a bol, asi no, nie? To ja neviem, ale on byl zranený, kvôli tomu nehrál jako. Aha, ja som myslel, že nehral. On byl na začátku zranený, nevím, jestli potom měl problém se třeba vrátit do sestavy, ale vím, že na začátku byl zranený a že kvůli tomu nehrál. Mhm. Tak to by potom dávalo smysl, okay. Já jsem myslel, že právě že nehrál, lebo... Protože lebo... to máš stejný princip jako hostování, kdekoliv jinde. Víš, to by si tam nemusel dávat hráče, který ho pošleš na hostování. Tak by jako nehrál. No. Chápeš, ale tak oni si ho vzali na hostování kvůli tomu, že ho chtěli ještě aspoň rok. Dokonce to byla podmínka toho Saint-Étienne, tak to byla jejich podmínka toho přestupu, že ho prodaj, ale jenom ale v momentě, kdy tam ještě rok bude moc hostovat. No. Ale tiež už si možno robia nejaké zadné vrátka, ako sa netie nesledujem, neviem, koho tam majú iného na stopéra, ale akože rozumieš ma, že tiež už si možno niečo skúšajú iné, dajú šancu niekomu inému. Teraz trochu odbočím, ale podobne je to v Schalke. Ako úplne off topic, ale proste v Schalke tiež má Nibela, teoreticky ako kvázi na hosťovaní v úvodzovkách. Uh-huh. A proste chytá Schubert. Kámo, ale to je, víš co, je to úplne iná situácia. Chyta katastrofálne, s tým, že s Nubelom by mali možno šancu kvalifikovať sa do Európskej ligy. Teraz tú šancu už aj úplne stratili, ale že totálne. A toho Nubela tam nedá chytať. Ako viem, on od nich odišiel, blablabla, ale kvalitatívne je úplne inde ako Schubert. Hele, to určite, ale tá situácia je úplne iná, pretože Nubel vlastne odešiel zadarmo. To znamená, že utek vlastne ako zrádce. No dobre, ale Schalke tým stratilo úplne, akože úplnú šancu na Európsku ligu. Jo, já vím, ale tahle situace jako je úplně jiná, protože Saliba odešel jednak za 30 mega, což je dost peněz a ještě vlastně on sám tam chtěl rok hostovat plus klub, nebo takhle jinak, klub chtěl, aby tam ještě o rok deal zůstal jo, a on s tím souhlasil, takže on vlastně vyhověl jako tomu klubu, zatímco Nibel vlastně jednak odešel k ligovému rivalovi a ještě zadarmo, takže za ní Schalke nedostal vůbec nic, takže já se jako vůbec nedivím tomu, že ho přeřadil, nebo nevím, jestli ho přeřadil do Bčka, ale prostě, že nechytá. Já osobně bych ho prostě přeřadil do Bčka. A už bych si prostě nechytal. Tu teorii, že si robí nějaké zadné vrátka. Hmm. Protože na čo dať trikrát lepšího brankára chytať, keď ti stejně odjde, víš? Tak jsem to myslel nějako i zostali bym, že také ty zadné vrátka si robiť. Inak čo sa týka toho, to jeho Schalke, tak ja by som to absolútne tak nerobil, pretože im Schubert, videl som dva zápasy a minimálne dva zápasy im prehral a Schalke von z boja o Európsku ligu a o Európu, čo by pre nich mohlo byť veľké plus, zvlášť ak sú vo finančnej kríze. Myslím, že aj tú tému tu máme, to Schalke a finančnú krízu ich, čiže odstavujú sa od prachov a vyslovene tam cpú toho Schuberta, pravím, videl som dva zápasy, a ani v dvoch zápasoch nebol absolútne istý, čiže z tohto pohľadu zase na druhú stranu. No to je jasne, z tohohle pohľadu to smyslem. Ono tam práve záleží, v momente, kdy máš náhradu, se kterou si v pohode, tak ho môžeš potom proste pustiť. Toho golmana. Môžeš ho dát do Bčka, ať si tam dělá, co chce, ten půl rok, ale pokud máš jako golmana, který na to kvalitativně nemá a bojuješ o evropský poháry, tak samozřejmě, že necháš chytat toho, který je mnohonásobně kvalitativně lepší. No právě. A minimálně zápas s Dortmundem jim to prehrál. Vysloveně tři góly byly jeho. No, tak to už je problém. Souhlasím. Takže. Jdeš, Četíre. Portugalský soud vyniesol rozsudky v případě napadnutí hráčů Sportingu Lisabon. Súd vyniesol vo štvrtok rozsudky nad 41 ľuďmi, ktorí pred dvoma rokmi zaútočili na kabínu futbalového klubu Sportingu. 9 mužov dostalo tresty odňatia slobody na 5 rokov, 29 ďalších
podmienečné tresty v maximálnej výške 4 roky a 10 mesiacov. Zvyšní traja musia zaplatiť pokuty. Skupina mužov k incidentu vyprovokovala séria neuspokojivých výsledkov ich obľúbeného mužstva. So zamaskovanými tvárami vtrhli do tréningového centra a prebili sa do šatne, kde napadli hráčov. Podľa súdu išlo o vopred pripravený útok, bývalého prezidenta Sportingu Bruna Carvalha očistili potom, ako sa objavili podozrenia, že pomohol zosnovať útok. Fú, tak to už jo. Tento incident zanechal obrovskú jazvu na Sportingu a jeho fanúšikoch. Mal veľmi nepríjemné dôsledky pre všetkých zainteresovaných a šokoval svet. Z týmu následne odišla rada opôr Rui Patricio, Gelson Martins a William Carvalho. Ja som to popravde ani nezachytil. Co si nezachytil? No, tú udalosť akože spred 2 rokov, že ich napadli. Fakt? Vôbec. Kámo, ani sa tu nespomínam, aby sme to mali v rozkecáno, aby sme to rozoberali. A nespomínam si, aniž by som to niekde vôbec zachytil. Jakože ja na 1000000% vím, že... Nebo takhle, nevím, jestli jsme to rozebírali. Asi ale jako nějaká. To bylo obrovský. Já si mám taky pocit, že i možná jsme to rozebírali, jakože to bylo v tu dobu to bylo fakt crazy. Tam odcházeli jako všichni hráči, tam se právě řešilo, že i Bruno a všichni tyhle půjdou pryč zadarmo, že jo. Takže to jakože to, si to taky, bylo jako obrovský. Které... Kamo, to si spíš na to nepamatuješ, to jsi podle mě musel jakože zachytit. Ako je to možno, že nějak jsem to za... ale jako nepamatujem si to. Vážně, teda jsem to čítal a jsem hledal nějak v paměti, že 2 roky dozadu, že ale nič mi vôbec nevyskočilo, absolútne. OK. Jakože ja si to určite práve pamatuju. A tam som i práve nadával na ty fanoušky a tak, že to mají prostě na piču udělané, ale jakože obrovská věc, jakože v tom nevím, jestli to bylo poprvé, ale minimálně po hodně dlouhý době, co jsem jako zachytil, že by fanoušci vyloženě jako zaútočili. Víš, už jsem viděl v Reálu takové to, že hráči odjíždí a fanoušci mu kopou do auta a tak. Mm-hmm. Možná, kdyby jsem nějaké video ještě viděl, něco, tak možná mi to trochu bliklo v té moje hlavě. Já ani nevím, jestli bylo nějaký video, to si nepamatuju, ale vím, že jsem vlastně zachytil tu situaci a hráči kvůli tomu prostě začali odcházet hromadně. Mm-hmm. Víš, že prostě řekli, že už v tom klubu být nechtějí a že odejdou pryč. A kvůli tomu třeba, víš co, Patricio byl celou kariéru ve Sportingu a nakonec odešel kvůli tomu do Wolves. Mm-hmm. Víš, takže asi tam, nelutuje. Takže tam fakt odešli jako i fakt velký hráči. No, každopádně další téma, Schweinsteiger. O bývalém německém reprezentantovi Bastimu Schweinsteigerovi byl natočen dokumentární film. Zachycuje jeho kariéru v Bayernu Mnichov a v reprezentaci. Dostupný bude od 5. června na Amazonu. Film nazvali Schweinsteiger s tím, že tam v méně má 31 a 7. Vzpomínky od začátku po legendu. Čísla v názvu odkazují na ty, která nosil, no respektive v klubu nosil 31 a v reprezentaci 7, s kterým v roce 2014 získal titul mistra světa. Mám řadu krásných vzpomínek, ale šampionát v Brazílii je asi moje nejoblíbenější, uvádí Schweinsteiger. Většinu kariéry strávil v Bayernu, kde během 13 let odehrál 500 zápasů a zaznamenal 68 gólů. Naposledy oblékal dres Chicago v americké MLS, kam přišel po krátké zastávce v Manchester United. V národním týmu odehrál 121 zápasů a dal 24 gólů. Tyva, jako 100% ten film, pokud bude v angličtině, tak se na něj 100% podívám, jako. Mhm, určitě. Jsem na to zvědavý a těším se na to. A pak jsou tady ještě další jako zajímavý dokumentární filmy. Sunderland Till I Die. Tak je to na Netflixu. Griezmann Zrození šampiona. To mám taky pocit, že na to jsem se chtěl podívat, ale bylo to francouzské, že jsem se na to pak nakonec vykašlal. Diego Maradona, výborný film, byl jsem na tom v kině. To mi někdo odporučil, ale já jsem to nesledoval, ale někdo mi to jakože odporučil. Já myslím, že to byli chlapci z Bayernu, oni se o tom rozprávali, že vraj je to jakože povinnost, že je to brutálně dobré. No. Určitě s tím souhlasím, je to jako výborný film. Pele, Zrození legendy, tak to jsem upřímně neviděl a na to se asi podívám. To jsem ani já neviděl. United, tak to je jasný. A potom Arsenova 11 nebo Prokletý klub. Arsenovu 11 jsem taky neviděl a Prokletý klub, to je dokonalý film, jako nevím, viděl jsi to? Ja nie som nejaký filmový fanúšik, ja sa rovno priznám, ale... Uh-huh. Čiže... Ako United som stade videl. Uh-huh. Ja akože filmový klub... taký ne, ale když je nieco o fotbale, akože gól byl úplne za mňa, to bol úplne strop. No ale... to sa priznám, to som tiež nevidel. Nevidel si gól? Kámo, absolútne, viem, že to je proste ten... Kámo, tak z toho budeš v píči, až to uvidíš. To je ten
chlapec, čo hral za Newcastle, ne? Jo, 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 kámo, ale jaký jsou tam záběry třeba prostě z tréninku s Realem, víš, jak je tam Robertu Carlos, Beckham, Raul, Ronaldo a tak, kámo. Jo, také věci vím, ale jak se volal nějaký Pedro, či jaký se volal, nevím. Santiago Muñoz. No, toto Muñoz, to jsem si nějak, jsem to povedal, že Pedro Muñoz, to je zápasník MMA, myslím, ale já vůbec filmy si absolutně nedávám. Aha. A ani futbalové nějakou extra. United jsem viděl, ale neviděl jsem ani Prokletý klub, to je myslím o Lici. Jo, jo, je to o Licu, no. To vím, že je o tom, ale neviděl jsem to. Arsenova 11, to bude asi o 2004-5. To nevím. Sezóně. Tak je to Arsenova 11, asi jo, myslím, asi to bude jo, právě o té neporazené sezóně. Tiež jsem to neviděl. Ani Griezmana to má opravdu ani neláka. Čiže... Já jsem taky, no. Já mám jinak teďka stáhnutý ten Sunderland, to je sedmidílnej seriál. Já taky, jako já na filmy koukám hodně málo, ale na ty fotbalový ty jako vyloženě vyhledávám. Takže na to jsem fakt zvědavý, na ten Sunderland se podívám a určitě vám v nějakým, buď rozkecánu, nebo v něčem takovém nějakém podcastu můžu hodit nějaký review. Ale viděl jsem třeba dokument o City, ten úplně první. Bylo to vlastně z první sezóny Guardioli. Teďka nevím, jestli to byla první nebo druhá sezóna, já si nejsem jistý, jestli to byla první nebo druhá, ty vole, v Premier League. Myslím, že to byla druhá, myslím, že to byla druhá sezóna v Premier League, jak vyhráli titul Guardiola. Jo, tak to byla druhá. No, a to je taky jako, to je fakt jako mega luxus. A to není ani film, to jsou prostě záběry, zákulisní záběry, ale vypadá to, kámo, hrozný strop, jako. Jakože tak treba rozlišovať, tu píšeš, že dokumenty a filmy, teraz neviem, čo je dokument, čo je film. United je film, ktorý zachytáva niečo z histórie, to vieme. Jo. Ale tá Arsenova 11, bude to také, že budú rozprávať hráči o tom, ako to šlo, alebo vôbec vlastne neviem, nebude film? To neviem. O tom mi práve ide, že niektoré filmy sú také, že trochu ujeté a že nemusí tam byť tá úplná pravda. Je to také ťažko povedať, no. No jasný, no. Lebo napríklad... No, nebo? Pozeral som dokument o Conorovi, čo vyšiel Notorious. Dva roky spátky asi to vyšlo, alebo som nejak tak. Videl, no. A to bolo práve dobre, že oni to už počas tej jeho kariéry pripravovali. No že jasne. Tam boli fakt zachytené tie emócie, dajme tomu, že išiel sa byť s Aldom a už to tam bolo zachytené, vieš, že kámo, nebolo také, že spätne sa vracali. Jo, ale víš, co je dobrý, že kámo, oni to zachytávali třeba ten Maradona, tak tam jsou záběry v době, kdy on byl v Neapoli. Tam se natáčelo, když on přišel jako do Neapole a šel pod tím stadionem a tam řval. Kámo, jakože film o Maradonovi, nevím, jestli to je film nebo dokument, to asi záleží jako na vás. Jakože kvalita těch záběrů je fakt tragická. To je jak když si dáš YouTube na rozlišení 340 nebo 360 nebo kolik to je. Jakože fakt ty záběry jsou špatný, ale jsou autentický. Ale díky tomu, jak jsou autentický, jak je to skvělý. To jsem právě myslel, že je iné, ak sa na to niekto pozerá spätne a nejako to komentuje, tie udalosti a tak. A iné to je, ako vravím, keď ten Conor proste, tam sú zábery, jak sa išiel byť úplne na ten zápas. A je to tak, prežíva to inak, no. Ako keď je to len buď hrané, alebo už spätne nejako hodnotí tú kariéru. No, a zase, keď spätne hodnotí svoju kariéru, tam môže niečo prezradiť, čo možno by sa inak nedostalo na verejnosť. Jo, jo, ono je nejlepšie, podľa mňa, taká tá kombinácia obojeho. Určite. Stačí si len pozrieť knihu od Fergusona, koľko vecí vytiahol vlastne v tej knihe. Pamätám si, že keď tá kniha vyšla von na verejnosť, tak celý internet bol plný iba výrokov od Fergusona, čo sa tam vlastne dočítali ľudia. Yes, no. Čiže asi tak. Máme tu Schalke, no, čo som vlastne rozprával, že majú existenčné problémy, napriek tomu sa vlastne nechcú dostať do Európskej ligy. Schalke 04, situácia je veľmi vážna až kritická. Počas prestávky klubu hrozila insolvencia, teraz ho trápi herná výsledková kríza. Z troch májových duelov totiž futbalisti z Gelsenkirchenu nevyťažili ani bod. Hladko prehrali v Dortmunde 0-4, doma s Augsburgom 0-3 a v stredu aj v Düsseldorfe 1-2. V tabuľke patrí Schalke 9. priečka. Neviem, či hrali aj tento víkend, alebo budú hrať iba dneska? Vieš mi to rýchlo pozrieť? Schalke napriek katastrofálnej forme neplánuje vyhodiť kauča Wagnera. Situácia je veľmi vážna až kritická, uviedol v online debate s fanúšikmi zástupca vedenia klubu. OK, poď. Prohráli s Bremama doma 1-0. No, tak už majú vlastne ďalšiu prehru, v rade už štvrtú, čiže nie sú vlastne ani deviatí, ale sú koľky aktuálne?
Moc otázek, málo odpovědí. Okay. Desátý jsou s tím, že třeba Kolín je ještě může předběhnout, že mají zápas k dobru. OK. Čiže ale asi nemůžou ani, protože, ale měli by stejně bodů zkrátka jako jedenáctý. OK, jenom ale klesli na to desiatu v priečku, čiže nie sú už ani deviatý. Pokračujem ďalej. Prenajímateľov VIP priestorov tiež požiadal, aby nechceli späť pomernú časť vynaložených prostriedkov za neodohrané zápasy. Je to existenčné, napísal. Návrat do súťažného diania po dvojmesačnej pauze Schalke veľmi nepomáha. Na tribúnach totiž chýbajú fanúšikovia a do tímovej pokladnice tým pádom neprúdia financie. Práve existenčné problémy označil športový riaditeľ ako jeden z dôvodov, prečo sa po pauze týmu nedarí. Čiastočne aj táto skutočnosť za to môže, uviedol. V najvyššej domácej súťaži Schalke nevyhralo z ostatných 10 pokusov ani raz. Ide o najhoršiu sériu klubu za 23 rokov. Nemôžeme sa prezentovať výkonmi, aké sme ukázali v posledných 3, respektíve už 4 zápasoch. Nebolo by správne za všetko viniť trénera, všetci v klube na to máme svoj podiel. Kritika je kritikou nás všetkých. Všetci sa musíme zlepšiť. Ako vravím, no, videl som Schalke 2 zápasy, je to des, ofenzíva úplne tragická, proste to nie je nazvať ani ofenzívou. Výkony brankára katastrofálne, ale teraz som tie posledné 2 zápasy nevidel, pretože škola, ale vravím, je to také zvláštne, no. A Schalke klasika, jeden rok hore, druhý rok dole. Právě, Schalke je jeden z těch takových německých klubů, který prostě jednou zahrajou dobře, bojují třeba o Ligu mistrů, nebo dokonce až o nějaký titul. A potom jeden rok skoro zastupili. No, takže asi taková jako klasika u Schalke, no. Není to úplně nějaký velký šok. Ta německá liga je v tomhle zajímavá, že ty týmy můžou jeden rok vyletět, další rok úplně spadnout. Ale finančné problémy, no tak to jakože... Môže byť ešte prúser, lebo teoreticky, ak tí hráči najlepšie ešte sa tam mať odídu, tak majú čo robiť. Presne, tak sa môžu dostať fakt do nejakých ako väčších problémov, no, než jenom to, že sa im úplne krátkodobie nedaří. Ale v momente, tak vlastne Nýbl odejde, to už je jasný, ten má podepsáno v Bayernu, otázka, kdo bude další, že jo? No, to Dybala nepodpíšu, myslím, že dokonca tam, neviem, či nebola klauzula tam. Aspoň keď som pozeral prvý zápas, tak myslím, že to aj komentátor rozprával, ale že vlastne nic z toho. Myslím, že ešte Caligiuri mu končí zmluva, nepredlžuje myslím, to je dosť podstatné. Kennymu končí hosťovačka, určite nepredlžuje vlastne klauzulu, bude Kenny voľný, respektíve sa vráti do Evertonu. No a koho tam ešte majú? Ešte myslím, niekto tam bol, ale už si nespomínam. A teraz pozerám, že už chytal zápas proti Bremam Nubel. Aha. Teraz som to otvoril a už tam bol. Jo, on mal každopádne zápasy... stejne prohráli. Každopádne stejne prohráli. Ale už to nebolo aspoň nejakým debaklom, no. 3-0, 4-0 proti Augsburgu, to už sú šupy. Jo, jo. Hele, je tady třeba uprostřed obrany. Co koukám na transfermát, vlastne je tady ten, že jo, Sedar, ty vole. Z manažera. Jo. Legendary. A mají teď jako víc hráčů. Nejdražší hráč je Ozan Kabak. Je mu 20. Ten tam přišel toto leto. Jo, ze Stuttgartu, no. No. Je mu 20. A tam ještě písali, že vraj Bayern ho chcel ještě dokonce. Takže jako mají tady některý. Vlastně třeba Nastašič je tady ještě hostý. No. Mají tady jakože i docela jako mladý hráče. Když se podíváš na jejich 4 nejdražší hráče, tak... McKenny 21, Sedar 23 a Harit 22 a Kabak 20. A všechno to jsou hráči, kteří stojí 20 a víc milionů hodnota na transfer marketu. Potom, co šla teďka všem dolů, tak furt mají více jak 20 milionů hodnotu. No. Ale je tam velká šance, že budu prodávat. Jo, asi jo. A myslím si, že v Schalke jako je určitě možnost nakoupit dost zajímavý hráče. Určitě. Už tak. Sedmička, Kolář v počtu vychytaných nul vyrovnal rekord Jánoše a Čecha. Brankář Slávie Ondřej Kolář se hned v úvodním zápase nejvyšší soutěže po karanténě zapsal do historie. Na hřišti Mladé Boleslavy vychytal v 25. kole výhru 1-0 a 17. čisté konto v ligovém ručníku, díky čemuž vyrovnal
dosavadní rekord jabloneckého golmana Zdeňka Jánoše ze sezóny 96-97 a Spartiana Petra Čecha z ročníku 2021. Kolář doufá... 21? Cože? Z ročníku 01-02, nie z ročníku 21. Já jsem říkal 21? Jo, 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 nadčasový. 2001 a 2002. Jo, jo. Dobrý? Jo, jsem spokojný. Okay. Samozřejmě je to strašně hezký pocit vyrovnat taková jména. Doufám, že v tom budeme pokračovat. Je to práce celého týmu. Hrajeme zodpovědně dozadu, proto moc gólů nedostáváme. Toho si hrozně vážím. Chtěl bych to překonat, nebudu říkat, že na to nekoukám, protože bych lhal. Budu dělat vše pro to, abych byl v základní části, abych v základní části rekord překonal a nebylo to až poté v nastavbě. Jak ho znám, tak si myslím, že by neřekl, že tohle je jeho výkonnostní strop. Teprve se bude dostávat do ideálního brankářského věku. Pokud bude zdravý, bude ještě lepší než teď, říká pan Trpišovský. Pražané v čele tabulky odskočili druhé Plzni na rozdíl 11 bodů. Viktorie má ale zápas k dobru a budou hrát proti Spartě na Letný. Bylo pro nás hrozně důležité po té pauze získat 3 body, abychom odskočili Plzni a dostali jí tak pod tlak, což jsme splnili. Spousta momentů byla hezkých, koukatelných, takže ten zápas hodnotím celkově pozitivně. Obhájce titulu bodoval naplno teprve ve druhém z 5 jarních kol. Ukázali jsme, že jsme to zase my, že umíme hrát, porážet soupeře. Dnes to byl dobrý krok k tomu vrátit se tam, kam patříme. Takže určitě Kolář hodně zajímavý golman. Myslím si i, já nevím teďka, kolik mu úplně je, ale jinak my jsme tohle, co tam je, nebo o čem jsme se bavili, tak to ještě z minulého týdne, ale teďka už tady mám zápas, Slavia včera vyhrála 5-0, takže má další čistý konto a teď už má ten rekord. Jo. Takže teď už má ten rekord, no. Kámo, 18 čistých konc a 26 zápasů. To je brutálno, to je jako... To je strašné. To je hodně velký nářez, tyjo. Ale jakože masaker, no. Jinak, co jsem koukal, já se ještě kouknu na ten předchozí zápas. A bylo to, jo, 1-0 z Boleslaví. Jo, ok. No, má tam zkrátka 2-0, což je určitě super, jako. Jo. Takže rekordman Ondra Kolář. A kolik mu vůbec je, ty vole, jestli on teoreticky by mohl mít furt šanci na nějaký větší přestup do zahraničí. Protože on jemu je 25, že jo, ty vole. No, jako na to... golmana, kámo, to je furt super. On reálně si myslím, že by mohl mít šanci na přestup klidně do nějaký jako vyšší ligy. Do jakého Německa? Samozřejmě otázka, jestli vůbec jako chce, protože ve Slavii má skvělou pozici, je tam jasná jednička, hraje u Ligu mistrů, že jo. Uvidíme. Každopádně určitě jako... Tak ale vyšší liga je asi stále... Víš. Jo, vyšší liga je asi stále lákadlo. Jo, to je jako určitě. Ono zase záleží, víš, že pokud by... Třeba teoreticky, kdyby v létě jako mohl odejít, ale otázka zase, koho by dostali do skupiny Ligy mistrů, víš? Víš, takhle, samozřejmě záleží zase, odkud by ta nabídka přišla. Pokud by to asi byla Anglie, tak jako neváháš, protože ty zápasy máš každý týden, že jo? No, přesně. To, co máš v Lize mistrů. Ale v momentě, kdyby to bylo třeba Německo, jakože určitě by to bylo zajímavý, ale otázka, jaký by to byl tým, by bylo hodně důležitý, no. Protože Slavia je momentálně fakt jako hodně silná a myslím si, že ani nejde tolik o to, že samozřejmě je super, že vyhrávají tituly tady v Čechách, ale primárně i co se týče té Ligy mistrů, no, takže tam je jako nějaká šance udělat třeba nějaký větší úspěch. No, šance udělat úspěch a urobit si ještě lepší jméno a přestupit. Jo, do nějakého možná většího klubu, no. Ok. Můžeš osmičku. Najhodnotnějším klubem Evropy je Real Madrid. Vyplývá to z rebríčka poradenské a auditorské společnosti KPMG. Jeho aktuálna hodnota predstavuje 3,478 miliardy eur. Respektíve 3,5 miliardy.
Piatá výročná správa spoločnosti hodnotila kluby k 1. januáru 2020 podľa ich firemnej hodnoty, analýzy ziskovosti, popularity, športového potenciálu, predaja televíznych práv a vlastníckých práv k štadiónu. V elitnej 15 je 6 klubov z anglické Premier League, traja zástupcovia španielskej ligy i nemeckej Bundesligy a dvaja z talianskej série A. Francúzsku Ligue 1 zastupuje podľa asi prekvapenia Paris Saint-Germain. Jeden šok vedle druhýho. Jo, úplně jsme šokovaní, strašně. A asi dává smysl, prostě Real je velký klub, takže... Můžeme povedať, že prvý je Real, 3,5, United 3,3, druhé město, Barcelona, za nimi těsně, potom už vlastně na hodnotě 2,8 je vlastně Bayern Mníchov a pětý je Liverpool 2,6. Čiže za mě osobně to je taká ta velká peťka európskych veľkoklubov. Nehovoríme, že podľa výsledkov, ale čo týka finančných, fanúšikovskej základne a tak, tak Real, United, Barca, Bayern a Liverpool sú kluby také, ktoré proste jednak z historického hľadiska, finančného, fanúšikovského sú proste tam a to sa asi ešte tak skoro nezmení. Je to tak? Máš pravdu. Nie? Či... No, určite, nejaký... určite. Proste to je za mňa taká veľká peťka, no. Inak... Možno prekvapenie, spomínané Schalke, ktoré sme sa už bavili, je 15. Schalke. A tak oni sú, víš co, je to tradičný klub, takže on to zase taký úplne šok není. Jo. 10. ešte Arsenal, skoro 2 miliardy hodnota. Tottenham má popravde ešte vyššiu hodnotu ako Arsenal, takže fanúšikovia Arsenalu, niečo pre vás. Vy ste sa v tom vyžívali dlhé roky. Chudáci, stávaj bídu. A City je 6, to je také možno prekvapenie, že už sa vyšplhali aj v takýchto rebríčkoch na vysoké priečky. Nemyslím si, že že City, že by bolo nejaké prekvapení. Už proste dlouho bojujú o titul, už dlouho víš, som na špici, takže pro mňa to už není prekvapení. Pro mňa už je City proste veľkoklub. Se vším všude. A na Liverpool vlastne v týchto hodnotových veciach ani nestrácajú nejaké závratné prachy. Mm-hmm. Čiže tak, ešte môžeme spomenúť Juventus, 11. miesto. Ako najväčší italianský klub. Devítka. Koulibaly je posledním kouskem skládačky. Bývalý obránce Liverpoolu a Neapole Andrea Dosena vyzval Jurgena Kloppa, aby v létě posílil svou obranu o Khalida Koulibalyho. Koulibaly se stal jedním z nejžádanějších středních obránců ve fotbalovém světě, který nyní obléká barvy italské Neapole. Pozorněji ale monitují i další týmy. A právě proti červeným převedl v této sezóně Ligy mistrů 2 velmi solidní výkony. A Dosena se proto domnívá, že Koulibaly je tím posledním kouskem skládačky do prvního týmu Jurgena Kloppa. Dosena řekl, že pokud se Neapol nekvalifikuje do příští sezóny Ligy mistrů, měli by některé své hráče, včetně Koulibalyho, prodat. Získat 9 bodů a dostat se před Atalantu je obrovská výzva. Takže pokud se Neapol nekvalifikuje do Ligy mistrů, měli by některé hráče prodat. Mluvím hlavně o těch dvou nejcennějších, Koulibaly a Fabián Ruiz. Především ten první nejspíš odejde. Jeden z nejlepších hráčů na své pozici, je silný, rychlý a může mít velký dopad na Premier League. Kloppovi zbývá poslední kousek skládačky k vytvoření stratosférického týmu a dobré, slovné partnerství Koulibalyho a Van Dijka by bylo tím pravým. Nesouhlasím s tím, takhle. Koulibaly by určitě zvednul ten tým, na druhou stranu myslím si, že je to úplná zbytečnost, je mu 29, Liverpool nepotřebuje dalšího lídra uprostřed obrany, mají tam Van Dijka a mnohem větší smysl dává vložit šanci buď do Gomeze, anebo investovat do nějakého jiného, ale mladého obránce. Případně je tam ještě pořád Matip, ale ten má často zdravotní problémy. Každopádně mnohem radši, než aby se dával... Matip nie je žádný mladík, hej? Aby to tak nevyznělo. Že Matip nie je žiadny mladík, aby to tak nevyznelo. Ne, ako nemyslím, že Matip je mladík, ale Gomez je mladík. Tak, lebo tak si to povedal, že majú tam ešte Matipa, akože jo. Tomu mladíkovi. Yes, chápu. No, takhle. Ja bych určite nešiel do Koulibalyho, pretože jemu, jak som říkal, jemu 29 a Liverpool bude řešit problémy s útočnou trojicí. Mané, Salah a Firmino. A ty netvoříš klub na to, aby fungoval 2 až 3 roky. Potřebuješ nějakým způsobem, aby to fungovalo prostě dlouhodobě a nemůžeš najednou potom nahrazovat 5 hráčů v základní sestavě. Jo, prostě Hendo taky není nejmladší a budou tam problémy, kdy ty hráči budou muset nahradit. Takže brát dalšího hráče, který bude na vrcholu 2 až 3 roky,
je prostě píčovina, úplná píčovina. Ty tam potřebuješ fotbalistu, který naopak nastartuje tu další generaci a pokud přemýšlíš dlouhodobě, tak chceš, aby ten hráč, který tam teďka přijde, byl samozřejmě kvalitní, jednoznačně, což ale může být ten Gomez. Já Gomezovi třeba věřím a podle mě Gomez dostatečně kvalitní na to, aby hrál v základní sestavě Liverpoolu a vyhrál s ním Liverpool jak ligu, tak ligu mistrů. Jsem jako o tom přesvědčený a nevidím v tom vůbec žádný problém. Gomez má ty kvality. Otázka, jaký je jeho zdravotní stav, ale i v momentě, kdyby se třeba nedala ta důvěra Gomezovi a z Gomeze se třeba udělal jakože třetí stoper, v žádném případě bych ho jako neprodával, ale že by se z ní udělal třeba třetí stoper a první náhradník, a nebo by se koupil ještě jeden takhle mladý stoper, který by bojoval s Gomezem o tu základní sestavu, tak to by mi třeba smysl dávalo. Ale určitě ne tím stylem Koulibaly. To je přesně to, proč bývalí fotbalisti prostě jsou v těch klubech a pak to v těch klubech vypadá takovým stylem, jak to vypadá. Oni prostě nad tím nepřemýšlí koncepčně, oni přemýšlí teď Koulibaly hvězda, teď Koulibaly má mediální sílu, teď Koulibaly je top stoper, tak ho tam chcem, protože chce mít dva top stopery, protože potom to bude všechno úžasný a dalších 15 let budeme vyhrávat. Takhle to nefunguje, je potřeba nad tím přemýšlet trochu jinak, my se to snažíme takhle v těch podcastech ukazovat co nejvíc a určitě tenhle styl není správný, nebo tohle přemýšlení jako za mě rozhodně není správný. Určitě. Já absolutně souhlasím s tím, co jsi povedal. Jenom ještě k tomu dodám, já nechci říct, že Koulibaly by byl špatný nákup. Naopak, pokud se budeme bavit o Chelsea, okamžitě, dejte za něj všechno, co je možný. Pokud se budeme bavit o United, okamžitě, dejte za něj všechno. Prostě to jsou kluby, které mají obrovský problém uprostřed obrany, ale zároveň nemají starý tým a potřebují tam toho lídra. V United je to diskutabilní, protože tam Maguire, který je vlastně lídr i kapitán, ale za mě kvalitativně Maguire v žádném případě nedosahuje kvalit Koulibalyho. Jakože vůbec. Ale myslím si, že dvojica Koulibaly-Maguire by byla jakože ty kokso, jakože riadna nálož už podle mě. Jako bylo by to hodně silný, ale zároveň by tam nebyl ten problém, který je v Liverpoolu. Aby to teďka zase nevyznělo, že ho nechcem dávat do Liverpoolu, ale chceme do United, kde je lídr Maguire, tak ten primární rozdíl je v tom, že Koulibaly a Van Dijk jsou stejný typy obránců. Oba dva jsou rychlí, silní, s relativně dobrou rozehrávkou. Zatímco Maguire je sice velký, silný, ale je pomalej a naopak má prostě asi nejlepší rozehrávku. No, má hodně dobrou rozehrávku takhle. No, určitě hodně dobrou. Myslím si, že právě on... Mm. Oni dva by spolu mohli fungovat a zároveň, co je rozdíl mezi United a Liverpoolem, tak je ten point toho, že v ofenzivě jsou hráči jako Rashford, Greenwood, Martial. To znamená, že dalších 10 let nemusíš nikoho měnit. Takže ten Koulibaly na ty 3-4 roky v obraně úplně super. Stejně tak, vlevo Brandon Williams, vpravo Wan-Bissaka, uprostřed zálohy McTominay, Bruno. Tam reálně nemáš nikoho, koho bys měl v nikoho. Poslední době měnit. Prostě nikoho. Pogba taky, tomu je taky, víš, kolik je Pogba, 25, 26, furt mladý kluk. Takže tam nemáš nikoho, koho bys musel mít, zatímco Liverpool to bude v následujících 2 až 3 letech čekat, zvlášť ta ofenzivní trojice, takže nemůžeš si dovolit zkrátka tolik hráčů mít starých, jenom abych to dovysvětlil a dávalo to smysl. Jo, jasné, určitě to dává smysl. Prostě United, prostě ty stoperská dvojica je děs. Je fakt velký děs, musíš to řešit aj takýmto nákupom. Mhm. Staršího kvalitného hráče, nie je o čom. Jo. Stejně tak Chelsea, tam by to bylo obrovský, taky mají hrozně mladý kádr. Tam prakticky jsou v hodně podobné situace jako United, mají na všech postech mají skoro kluky, kterým je max 25. A takový Koulibaly, lídr doprostřed obrany, to by byla obrovská, obrovská posila, která by Chelsea posunula minimálně o úroveň výš. Určitě. Myslím, že komu chýbají stopéry. Spurs odcházejí všetci lídry, to je pravda. Jo, ale Spurs má podle mě větší problémy jinde. Jo, Arsenal nemá dlouhodobo stopérov. Arsenal to nemá prachy. To je jakože, samozřejmě pro Arsenal by to byl dokonalý přestup, ale reálně, kde na to Arsenal nedají už 70, nedají 70 mega za stopéra. No to nedají, to určitě. To jsme už rozoberali viackrát. Kto ještě nám ostává? Ale to je vlastně všechno asi. Z Anglie je všechno. Teoreticky samozřejmě můžeme se bavit i o jiných týmech, ale Barca Real nedávají smysl, mají tam starý hráče a to je o tom, o čem jsme se bavili o Liverpoolu. Zkrátka... Jako pre nás nedávajú zmysel. Cože? Že pre nás nedávajú zmysel. To treba povedať. Jak to myslíš? No akože...
Prekvapilo by tě, kdyby Barca koupila Koulibalyho? Oh, jo, chápu, že prostě oni by to tam tím stylem mohli udělat, no jasně. Jo, určitě, to jako netreba to tak hněď jakože odsudit. No, takhle, neříkám, že se to nemůže stát, ale když to stane, jak to bude píčovina, takhle. Mm. Mm-hmm. Okay, to je prostě smysl to určitě nedává, to, že se to může stát, klidně se může stát, že půjde do toho Liverpoolu, stát se to může, ale za mě to smysl, dává to smysl z krátkodobého hlediska. A víš, ono se úplně v pohodě může stát, že Koulibaly tam přijde a bude s Van Dijkem druhý nejlepší stoper prostě Premier League. Úplně v pohodě se to může stát, určitě. Jenomže a lidi si řeknou, jo pičo, ale nerozumíte tomu, ale ok, ale ten problém se ukáže až za nějaký ty třeba ty 2-3 roky, kdy budou řešit a budou muset obměnit půlku kádru, a to je ten problém, tohle jsem se prostě naučil od toho, když jsem poslouchal ty vole prostě Fergus na to, o co on říká, to, co on v jeho knížce a celkově jak on přemýšlel nad fotbalem, prostě ty potřebuješ mít tam neustále tři vrstvy, potřebuješ tam mít mladý kluky, kterým je okolo 20, potom hráči ve středním věku, kterým je okolo 25, a potom ty zkušený hráče, kterým je okolo 30. A potřebuješ tam mít ale všechny tři vrstvy zastoupený v základní sestavě. A čo je důležité ještě pri nich povedať, že tých hráčů ty už reálně nepredáš za velké prachy. No, další věc. Koulibaly ho o 3 roky nepredáš za 70, za kolik ho koupíš teraz. No to určitě ne. Ty ho predáš za směšně, za šupku, alebo možno za níž, mu skončí zmluva. Mm-hmm. Ale zase velký kluby na to nekoukají tím stylem, ví, že neberou to, za kolik je potom prodáme jednou. To nevím, je prostě ale, tak... ale nevyměníš to, prostě nevyměníš hráča za hráča. No to ne. Prostě neurobíš to tím štýlom, ty musíš reálně ty prachy investovat. Akože z nuly, víš, není také, že tak predáme teraz, já nevím, napadne má Španělsku, predáme Iska za 60 a za 60 koupíme mladšího hráča, lepšího. Ty to tím štýlom neurobíš, ty musíš ísť vysloveně investovat, dajme tomu 200 milionů a prekopat to mužstvo. Jo. Je to a to může být průser. A musí to potom ještě celé klapnout a tak dále, čiže ono není to len tak, že kúpíš mladého hráča a hneď bude všetko v pohode, musíš ho zapracovať, musí sa chytiť a tak, a to môže byť potom reálne problém, respektíve mohol by byť. Přesně tak. Unikol interný dokument Barcelony. V januári 2020 klub vypracoval dokument, ktorý dáva zelenú podpisu zmluvy s bosňanským futbalistom a ešte raz. V januári 2020 klub vypracoval dokument, ktorý dáva zelenú podpisu zmluvy s bosňanským futbalistom a možnému odchodu Artura Mela. OK. Denník AS uviedol, že správa pri obsadzovaní určitých pozícií zjavne uprednostňuje skúsenejších hráčov pred tými mladšími. Okay. V trekej časti tohto dokumentu sa nachádzajú detaily o sledovaní prestupového trhu a informácie o nábore nových hráčov. Musíme brať do úvahy požiadavky na špecifické pozície. Nemali by sme príjmať do týmu iba mladých hráčov. Pozície, na ktorých je potrebná dobrá znalosť hry, by mali byť obsadené staršími futbalistami a mladých hráčov je potrebné dosadiť na pozície, ktoré vyžadujú vysoký fyzický fond. Navyše skúsenejší hráči potrebujú kratší čas na adaptáciu sa do nového týmu a skôr sa dostanú do vrcholovej formy. Uvádza sa v správe. Tieto odporúčania sú doplnené o dáta, v ktorých sa uvádza napríklad aj to, že skúsenejší hráči majú lepšie vyváženú technickú a taktickú výkonnosť. Pri hráčoch na 30 rokov je percento úspešnosti prihrávok o 3 až 5% vyššie oproti hráčom vo vekovej kategórii 16 až 29. Ty vole, sorry, to skáču od té kategorie, jak když Chrisovi bylo 5 a hrál s 18 letýma, víš, že kategorie 16 až 29 let. Počkej, pokračujem ďalej tu. Navyše synchronizácia starších hráčov v zápase, koordinácia pohybov počas hry je lepšia než u mladých hráčov. Dokument poukazuje aj na to, že starší hráči lepšie prijímajú prispôsobenie platových podmienok v závislosti od ich očakávaného výkonu. Mnoho klubov musí v snahe o znižovanie výdavkov brať tento faktor do úvahy, vzhľadom na to, že pandémia im spôsobila značné finančné straty. V správe sa tiež uvádza, že najlepší recept na úspech je vyváženosť medzi mladými a skúsenými hráčmi v zostave tímu. Vzhľadom na plánované zmeny v zostave sa zdá, že na Camp Nou prehodnotili svoju stratégiu a pri hľadaní nových talentov neuprednostňujú vek, zameriavajú sa skôr na potreby tímu na jednotlivých pozíciách. Získanie 22-ročného útočníka Lautara Martineza z Interu by tiež bolo v súlade s ich novou filozofiou, ktorá sa snaží o vyváženosť. Tento krok by mohol omladiť barcelonský útok, ktorého súčasťou je Luis Suárez, ktorému je 33 rokov. Nemám slov. Kámo, ty vole, jestli takovýhle idioti vedou klub, velký kluby, tak se nedivím, že se pak děje to, co se děje v Barceloně. Ako, fakt nemám slov. Já už jsem viděl, že unikol interný dokument Barcelony a začal jsem tam čítať, že
dali zelenou podpisu zmluvy s bosňanským futbalistom, to je ako myslené Pjaničom. No jasne, určite je to Pjanič. A odchodu Artura, tak si hovorím, tak to vy ste v piči, ale totálne akože... To, neviem, kto toto vypracoval. Reálne fakt neviem, kto toto vypracoval. Toho, kto to vypracoval, chci ho posadiť sem vedle sebe. A jestli umí aspoň něco anglicky, tak se s ním chci okamžitě pobavit, ty vole, a zjistit, jak on přemýšlí nad fotbalem a jakým způsobem se on dostal do klubu, jako je Barcelona, aby o něčem takovým mohl rozhodovat, protože se tam chci okamžitě dostat. A ty vole, ukázat jim, že je úplně v pohodě dělat jiný věkový kategorie než 16 až 29 let. Jinak já len dodám. My jsme mali nahrávat rozkecáno, teraz je skoro jedna o 11. Začali sme ho nahrávať o 12, lebo sme sa hodinu rozprávali o manažerovi a o tímoch Realu a Barcelony. A nejako sme skonštatovali, že keď by sme začali za nich hrať, že čo by sme museli urobiť. Došli sme k záveru, že proste oba týmy sú prestárnuté, síce my sme Real akože chválili, že oni tam majú tých mladíkov, ale to v manažerovi až tak neplatí, jo? To, musíme to rozoznávať. Ale pointa bola toho tá, že vlastne ten tým Barcelony je prestárnutý. Suárez, Messi, Griezmann, Rakitic. Je to úplne, akože fakt veľa tých kľúčových hráčov. No jasný, a potom ďalší, víš co, Vidal, Piqué, Alba, tam proste, víš, že tam sú všichni. A fakt... i hráči, ktorí si myslí, že sú ako i mladší, že mi je třeba 23, 24, tak i Stegenovi je 28 už. Presne. Ono, je to fakt prestárnuté. A teraz tam majú toho mladého Mela, ktorému má 23, 24, myslím. 23. A oni idú reálne, akože chcú ho vymeniť za Pjaniča. A kúpiť Pjaniča, ktorému je 31, ako... Čo? Kamo, lidi, ktorí nad tímhle přemýšlí, kdokoli tohle napsal, tak ten človek nemá co dělat v žádný funkci, ktorá je spojená s vedením klubem. Ani hovno. Spojená se sportovní strategií klubu. Píču, jak takovýho člověka tam můžou vzít? Jak někdo nad tímhle takhle může přemýšlet? Pro mě je to úplně, že... Tyhle kurva, fakt takhle někdo nad tím přemýšlí. Ale my čím víc děláme, čím víc jsme začali dělat tyhle podcasty, čím víc dostáváme těmhle informací, tak tím víc zjišťujem, že ty lidi nad tím přemýšlí prostě tak, jak Franta v hospodě. No, a jediný rozdíl, no to zase horší, ne? Ale jediný rozdíl mezi nima je, že mají nějaký komunikační schopnosti, takže to dokážou prodat. Dokáže to samozřejmě prodat těm lidem, kteří o tomu nerozumí vůbec, že jo. To jsou takový ty lidi, jako je třeba prostě víš lidi z vedení toho klubu, který mají peníze, jsou fantastický, co se týče získávání marketingových věcí, sponzorství a tak dále. V tom jsou geniální, ale fotbalu třeba tolik nerozumí, nebo jenom hodně okrajově. A těmhle lidem stačí i takhle průměrný lidi, nebo spíš podprůměrný podle toho, co jsme četli, který jim to podají a v ten moment už jakože mají práci. Samozřejmě musí mít jednak ty komunikační schopnosti a možná i nějaký věci, že dřív pracovali ve fotbale a tak dále, ale tohle je šílený. To je až neuvěřitelný. Možno je tam aj chyba právě těch lidí, kteří jakože těch majitelů Barcelony, prezidentů a tak, protože oni chcou úspěch jakože hněď. A myslím si, že právě ty starší hráči, že jsou zkušenější tak, že jim ten úspěch donesou zpět a s úspěchem jsou spojené i financie. Dáš do toho něco a chceš čím skôr hneď tie prachy a nepozerá sa na to, že ty možno o 2 roky budeš dominovať ďalších 6 rokov a získaš oveľa viacej prachov. Chápeš ma? No jasne, tak ono... Hele, takhle, ja to částečne to chápu, ale musí to byť nejakým spôsobem vyvážený. Ty nemôžeš sa baviť o tom, že v momente, když si podíváš tak na Barcelonu, a to teďka říkám z hlavy, možno niekoho zapomenu, Alba, Busquets, Piqué, Messi, Suárez sú 30+. Griezmann 29. No, Stegen, Griezmann a to je asi všechno. Stegen a Griezmann jsou blízko 30. A to jsem asi pravděpodobně ještě na někoho zapomněl. Protože to úplně střílím také z hlavy. Ale máš tam, kolik to bylo hráčů? Sergi Roberto, 8, 10. 27. 28 to... Sergi. No, a víš, a to máš... No schválně, já si otvorím Barcelonu. Schválně. Tak to máš drtivou většinu hráčů ze základní sestavy okolo 30 a víc let. Kam, to je prostě úplně frdel z dlouhodobého hlediska. Prostě z mladých hráči, kteří tam jsou, tak je vysloveně Artur a De Jong. No, a to je všechno. A Fati Dembele. Jo. A no je to vlastně, keď si vezmeš Fatiho s Dembelem, tak vlastně hraje Griezmann, Suárez, Messi.
No jasně, jasně, ale jsou aspoň v tom týmu a nastupují jakože pravidelně. Jo, jakože už v nějakom kádri určitě. Jo, jo, to což je jako v pohodě, no. Ale ono, víš, co mě nejvíc zaráží? Že to není něco, co my bychom si teďka tady vymysleli, že je důležitý tímhle způsobem pracovat, ale tohle je, ty vole, dokázaný historicky několikrát a furt se to opakuje a ty kluby furt dokola dělají to stejný. Proč byl Real tak v prdeli, že před příchodem Mourinha nedokázali nějakým způsobem dlouhodobě vyhrát? Protože tam měli taky spoustu starých hráčů. No, ale strašně veľa starých. A už mám to už jinak najděné. Já se taky teďka nepamatuju, ale víš, že tohle se stávalo všude, vždycky. To ty týmy postupně zestárly a nastala další generační obměna, ale ty můžeš nějakým způsobem samozřejmě tu generační obměnu trochu zpomalit, nebo spíš teda zrychlit, tím, že tam postupně začne zapracovávat ty hráči, ale nemůžeš mít v základu Rakičiče a náhradníka Vidala, ty vole. No, jo. Jinak jdem po tom týme, hej. Můžeme to nějak detailnější rozobrat, veď Barcelona je zaujímavá. Ter Stegen, 28, jako jednotka. Alba, 31. Firpo, jako Kauer, 23, ale je to Kauer. Mm-hmm. Langlet, 24 rokov, ok, to je fajn. Piqué, 33, jako legenda klubu, 25 zápasov. Semedo, 26 rokov, 21 zápasov. Umtiti, 26 rokov, 11 zápasov. Čiže prakticky aj nehráva. A vieme, aká je budúcnosť Umtitiho asi v Barcelone. Asi nie veľmi ružová. Mm-hmm. Potom tam je tá dvojica Artur De Jong, ktorí majú 23 rokov a vlastne odohrali 26 a 16 zápasov. Asi s nimi počítajú. Ale potom máš hráči ako Sergi Roberto Pravibek, 28 rokov, 22 zápasov dohral. Vidal, 33 rokov, 22 zápasov. Rakitič, 32 rokov, 21 zápasov. Busquets, 31 rokov, 23 zápasov. Celá záloha, proste s výnimkou Artura a De Jonga, ktorého Artura sú ešte aj vymeniť, hej, za Pjaniča, to je proste úplne prestarnutá. A môžem ísť do toho útoku. Griezmann, 29, Messi, 32, Suárez, 33 a potom, OK, je tam Fati, ktorý má 17. Jo? Pokud Barcelona bude fungovať tímhle stylem, tak do 3 let je úplne v prdeli. Ale úplne v prdeli. Ale úplne. A im keď ešte odíde Messi? A no práve, a to je presne oni, to. Oni budú úplne, Samozrejme, oni to môžu jako nejakým spôsobem, môžu kúpiť toho Martineze, čímž sa hodne změní ten útok. Protože ty vlastne v útoku budeš mít Lautara a dáš pryč Suárez s Griezmannem postupne. Jo. A tím to jako omladíš o dost. Ale furt tam budeš mít dalších 6 až 7 problémů v základní sestavě. No určitě, že ano. Já jsem vedavý, jakože koho oni chcú nakúpiť a tak. Vím, že teraz nakúpili nějakých mladých Portugalčanů, 19-18 ročných, ale to jsou neznámé mená. Hmm. Tam přišel ten Trinchao a ještě myslím jeden přišel, nějaký mladý Portugal, ale to jsou fakt neznámé mená a to není prostě nákup typu, že kupuješ 24-ročného hráča do základu. No jasně. Ale on můžeš koupit který mladýho hráče, když se podívej na De Jonga. Za mě to je jako nejlepší záložník Barcelony. No ale myslím, presně, to nie jsou také nákupy tých Portugalčanov, že do základu asi, myslím si ja osobně, že to jsou také skôr do budúcnosti, ktorí sa môžu, nemusia presadiť. No, ale podľa mňa by Barca mala nakupovať hráčov mladých, ale takých do základu proste. Veď na svete beha kopec mladých futbalistov, 23, no, 24 ročných, ktorí hrajú základný, akože základ v top kluboch. Jo. A takých hráčov s výnimkou Artura a De Jonga Barcelona nemá. To ne, no. A oni ešte idú toho jedného mladého, ktorého majú, chudáka, vymeniť za 31 ročného Pjaniča. No. O tom, ako mal sezónu, ani nerozprávam. To fanúškov Juventusu stačí mi, keď trochu tak zájdem na fórum a tak si prečítam komentáre, tak Pjaniča majú akože už dosť. No jo, ale tak Pjaniča ako taký, na druhú stranu, ako abych bránil Pjaniča, jak je chudák. Protože hrát s tou zálohou, která je v Juventusu, to je prostě, tam nikdo není kreativní, tam není jediný kreativní hráč kromě něj a ono potom vytváří tam něco úplně sám, taky musí být problém, ale chápu, jakože neměl ideální sezonu, to určitě ne. Jo, ale souhlasím s tím, co jsi povedal, ale jakože z koncepčného, ale pro mě ani kvalitativního hlediska vyměnit Pjaniča za Artura, jako aký to má smysl? No žádný, absolutně žádný. Ani kvalitativně prostě rovnaký hráči, vybral jsem si vždy Artura, koncept, no. Nechápem. Ale Juventus by robil konečne možno dobrý nákup. No, to je ono. A Juventus je na tom úplne stejne ako.
Jo. Tam jako, podle mě by Mela poslali na hostování a koupili by toho, nevím, koupili by rakety čestý Barci. Jo, to by dávalo zmysel. Ale potom by Barcelona koupila někoho jiného zase. Hmm. Davida Silvu. No, ten teďka bude volnej, ten je do budoucna. No, však tak jsem do budoucna. Uděláme z Barci druhý internet, ty vole. Asi za chvíli, ano. A teďka ty fanoušci Barci. Ty píči se fakt čuráci, vole, úplně ty vole, Barca je nejlepší, vole, kurva, zmrdí, ani tomu nerozumíte. A my jenom, OK. A já jenom, ty vole, brácho, musí se nad tím trochu zamyslet. Protože Barca má hrozně silnou komunitu v České a Slovenské republice. Ale brutálně velkou. Podle mě asi největší ze všech týmů. Jo, je to také, že když prostě když je něco o Barceloně, tak je to také, že strašně čítané a tak. Jo. A to je asi díky Messimu, ono to taky asi klesne, až Messi skončí. Co myslím? No, uvidíme, možno tam přijde nějaké jiné velké jméno. Hmm. Ale jo, Barcelona právě tými hráči jako Ronaldinho, Messi a tak, ona se vybudovala velmi silnou fanouškovskou základňu všeobecně vo světě. Hmm. A vlastně aj naši rovesníci a tak, keď sa možno rozhodovali, že komu budeme fandiť, alebo nejako to na nich prišlo, tak videli tam toho Ronaldinha, videli tam potom toho Messiho a to ich tak chytilo proste, hej, že respektíve potom generácie 2009-11 proste Henri Eto a tak, proste to boli špičkoví futbalisti to a na tom, keď si vyrástal, tak asi nebolo veľmi ťažké sa rozhodovať, komu budeš fandiť. No to ne, no. Ja už som to mal za sebou aspoň. Ja také, no. Ale vieš, tí mladí chlapci, ktorí majú teraz, dajme tomu 15-16 rokov, tak vlastne oni vyrastali na tej generácii 2009-11, dajme tomu. Jo. Jo, boli malí a proste, keď tam behajú takí futbalisti, tak... No jasný, no to tehdy Barca bola fakt ako nesmrtelná. To a to ešte ani hovorím o Iniestovi a tak ďalej, to som ani... Iniesto je búch. Čiže tak, no, Barcelona, ak vymení Artura za Pjaniča, tak ja sa pochcím. Hmm. No ale proč ne? Hmm. Ty vole, víš, co by mě i zajímalo, že no. Kámo, jak by vypadal tým, kdyby do ní teďka přišel Guardiola? Potom mě by vyhodil třeba 10 hráčů. Tak všetkých tých hráčů, kterých nakupil kedysi Enrique, ty už veľa akože odišli z tých hráčů. Hmm. Ale... Ještě Gomezovia a tak ďalej. Ale víš, ale i zároveň jedna věc, jakože co se týče typologických hráčů, ale Guardiola, on taky dává právě, naopak Guardiola je extrémně inteligentní jako trenér, který právě tímhle způsobem přemýšlí a on ty starý hráči jako nekupuje, že jo. On přemýšlí, že když prostě máš Guardiolu týmu... Stačí pozrieť, aké nákupy robil City. Přesně, jako vynikající, on udělal tým na dalších 10 let, že jo. A ako všetkých napríklad tých starých bekov, ktorých stále opakujeme. Proste štyroch starých krajných bekov. Zabaleta, Kliši, Sania, Kolarov. Išli von, naraz. Všetci štyria krajní beci von. A neskutočné. No jasný, no. Myslím, že všetci štyria išli v jednom roku. Jo. Alebo traja minimálne. Práve, no. A víš, a potom tam sú práve tí hráči jako Sané a proste tyhle mladí proste kluci, víš co, to je... Víš co, Sterling ti hraje základu, Jesus tam je. Jo, tam on prostě nekoupil prakticky nikoho, jediný starší, koho koupil, byl Mahrez, ale to je jediný. A tomu jo. I tak bylo 27, říkáme starší. 27 let, víš no, co. No, 27 ještě v pohodě na krydelníka, jo, jo, to je 4 úplně, roky úplně prostě. To, to sa... No, ale rozmýšlám teda, že kto by tam ostal, no. Tak ako určitě ty legendy a také tie určitě by ostali. Jo, to jo. To myslím si, že Guardiola zase nie je taký, že teraz... Hej, pozrieme na Kompanyho, bol vynikajúci a hral v pohode aj pod Guardiolom. Ale hráči ako Rakitič. Že Rakitič, Vidal, ty to by šli všichni pryč. Kde by hral Griezmana? Podľa mňa v útoku, místo Suáreze. Myslíš, že by to urobil? Prostě by hrál jenom jeden z nich. Buď. Já si myslím, že by Suárez se střelil, protože on by nad tím přemýšlel, takže on by přemýšlel nad tím. Ty vole, tak OK, nechám tam Suáreze, ale co potom? Bude tady Messi, no, vlastně Alba by v týmu pravděpodobně zůstal, že jo? A on by nad tím přemýšlel, Guardiola je velice inteligentní člověk. A on by nad tím právě přemýšlel tímhle způsobem, že co potom. Takže on by nehleděl jenom na ten jeden rok, který ty hráči budou nejlepší, víš co? Mm. No a bylo by to dost zajímavé, kdyby tam přišel Guardiola. Aj keď možno by urobil nějaké kvázi nepopulárné rozhodnutí pro fanoušikov. Myslíš? Že prostě některých hráčů by... Tak nevím, je to dost možné, víš. Kámo, nevím. Já si myslím, že by do současné Barcelony ani v žádný případ nešel. To by byla pro něj totální sebevražda. Proč by to dělal? Když on je v Barceloně braněný za totální legendu a teďka
tam je tým, u kterého je potřeba brutální, ale že brutální přestavba, ale najednou, jakože, keby dostal podporu teď, kdyby klubu, tam šel, tak je to blbost. Pro mě by dávalo mnohem větší smysl, kdyby Guardiola počkal 3 roky, až Barca, pokud budou pokračovat stejným stylem, tak prostě budou v prdeli, skončí v lize třeba 3., 4. a potom by tam mohli přijít jako zachránce. Ale víš, že teďka se prostě bojuje o titul. Ale je potřeba ta přestavba. V následujících 2 letech, pokud ta přestavba nepřijde, tak ten tým skončí. Ale podle mě už Guardiola ukázal, že vie prestavať tým. Mm-hmm. A keby mu to vedenie dalo, že áno, že máš tam voľnú ruku, máš toľko a toľko peniazo, prestávaj si to, tak na druhú stranu prečo nie? Lebo dlho bolo podané Guardiolovi, že no, dostal si tým a toto, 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 ale pozri, čo urobil City. Ja to chápu. Ja tomu rozumím, ale i tak, ja si myslím, že by mu mnohem více prospělo Guardiolovi, kdyby přišel do toho týmu až v momentě, kdy se mu nebude dařit. Protože to, že my teďka vidíme do budoucna, že se jim dařit nebude, tak to nevidí normálně lidi. Když se ptáš fanoušku Barcelony, si řeknou, jo, příští rok vyhrajeme ligu a ligu mistrů. No. Víš, takhle nad tím ty lidi přemýšlí. Takže oni v momentě, když přijde Guardiola, tak si řeknou, OK, tak k tomu ještě přidáme pohár a jasný treble. A oni už nepřemýšlí nad tím, že to je někdo starý, tady někdo, víš, tady jsou problémy. Takhle už se nad tím jako nepřemýšlí normálně lidi, to, že my to tady řešíme. Otázka je, že OK, ty spodal, že dáme tomu, že do 2 roku Barcelona klesne. Mm-hmm. A čo ak príde Guardiola, oni si budú myslieť, že lustnutím prsta bude všetko OK? No to nebude, ale minimálně bude mít nějaký ochranný čas na začátku. Víš, takovej ten, že pokud jste minulý rok skončili 4., tak nemůžete očekávat, že letos vyhráte double. Zatímco pokud by tam přišel letos, tak oni prostě bojují o titul, že jo? Takže by se okamžitě očekávalo, že se vyhraje prostě ten titul, když ten Guardiola, víš co? Alebo že budou druhý, no víš, druhý by podle mě boli. Tak jako druhý by určitě byli, že jo? Jo, víš. Ale jakože za mě, Roda já být Guardiolou, v žádném případě bych to neudělal, protože zbytečně se dostaneš do složitý pozice, zatímco a nic z toho nemáš. Ty reálně, když uspěješ, tak z toho nemáš nic. Ty si nemůžeš říct, vzal jsem tým Barcelony a dostal jsem ho ze 4. místa a pak jsme vyhráli treble. To se nestane, protože oni reálně v posledních 4 letech 3x titul vyhráli. Víš, takže za mě by to ani ze strany Guardiola jako vůbec žádný smysl nedávalo. A lidi by to neocenili. Neocenili by to dostatečně. Lidi ti to ocení až v momentě, kdy se ten klub dostane do reálného průseru, kdy to ty fanoušci pocítí. I ty fanoušci, kteří prostě nad tím nepřemýšlí, tak oni pocítí, že se nedaří. Pocítí, že je problém. Pocítí, že třeba neříkám, že se nedostanou do Ligy mistrů, ale že třeba skončí až 3. nebo 4. v lize. A v ten moment to ty fanoušci reálně pocítí. A potom, OK, potom už když Guardiola uspěje, tak ho budou mít za boha. Nevím, no právě ten pokles, jako si povedal, že který by mohl nastať, dajme tomu, že o rok, a trvalo by dajme tomu rok, dokým by přišla Guardiola, protože Guardiola těž v polke sezóny nepově si, idem do Barcelony. No. To asi ne. A právě, či by ten pokles v tej Barcelone nespôsobil ještě nějaké hektickejší obdobie. Dajme tomu, začalo by sa zbrklo nakupovať. Ešte predtým, ako príde Guardiola. Chápeš ma? Proste zase nejaké úplné blbosti by sa porobili, pretože pre Boha my sme tretí, Real duchci, lebo majú dobre vyskladaný tým. Mm-hmm. A Barcelona by začalo byť také tie klasické svoje nákupy, začalo by tam striedať manažerov po pol roku. A či by to práve tomu týmu ešte viac neuškodilo? A práve potom, že by si Guardiola povedal, pre Boha idem tam a zase musím všetko prekopávať. Aj tak. Ja viem, ale to by bolo. Takhle, pro Barcelonu jako pro klub by to bylo horší, ale pro Guardiolu jako jeho kariéru by to bylo určitě lepší, protože už by tam přišel v momentě, kdy je ten tým v prdeli. No, jako byl by v prdeli, ale jakože Barcelona by, dejme tomu, minula 200-200 a potom by zjistila, ty vole, přišel Guardiola a nám tu běhá zase André Gomes s Rakitičom, prostě hráči, kterých Guardiola v životě nevyužije. A čo potom? Víš, že já to chápu, ale ty nechápeš ten můj point. Nechápem, jako ty na to potřebuješ z pohledu Guardiolu. Ne, já se na to dívám jasně, čistě z pohledu Guardioli. Samozřejmě z pohledu klubu, čím dřív tam bude, tím líp. Ale z pohledu Guardioli se na to dívám tím stylem, že lidi to ocení až v momentě, kdy se nedaří. To je stejně jako když zjistíš, že ti něco chybí, prostě až když to ztratíš, tak zjistíš, jak moc to pro tebe bylo důležitý. Jo, já chápem úplně, ale vravím, že ta krize, která by přišla, alebo která možno přijde, by tím pádom, aj kdyby přišel Guardiola, dejme tomu, bude trvat rok a půl, dokým přijde Guardiola. Potom príde Guardiola a ona môže trvať zase rok a pol a už to budú 3 roky a už tí fanúškovia môžu byť z toho, zvlášť v Španielsku, úplne že na nervy. No jasne, jo, ja to chápu.
Čiže ono je to také, a v Španělsku si nasrať fanoušikov na 3 roky, nechcel by som asi. No, to ne, no. Ale Guardiola, Barca momentálně dělá všechno pro to, aby si je nastrala. Ale že aby si je nastrala. Jo, určitě. Uvidíme, jako to bude v letě, no to bude dost zaujímavé podle mě. Jo, já si myslím, že to leto může být dost jako důležitý, no. Že samozřejmě ale v momentě, kdy udělají dobrý nákupy teďka v létě, tak se to furt dá zachránit. Furt to není v prdeli. Teďka pokud jasné, nakoupí v létě dobře, tak OK. Víš, že oni můžou prostě v létě prodat Rakitiče s Vidalem a přivedou jednoho mladého středního záležníka. Můžou prodat Suareze a přivedou toho Lautára. Mm-hmm. Víš, a už to omladíš ten kádr prostě. Jako je to možné, určitě je to možné, ale hlavně ten Rakitic s Vidalom, jako si povedal, tam je pro mě velká šance, že odjdu. Mm-hmm. A môžu to omladiť, ale keď miesto Rakitiča má prísť Pjanič. No jasne, tak to je ako tragický. Akože díky moc, no. Poďme dál, nebo to bude podcast jenom o Barce. To je moje věc. Ideš vlastne ty, jedenáctka. Jo. Tři nejlepší hráči Premier League podle Pochettina. Mauricio Pochettino je od svého odchodu z Tottenhamu bez angažmá a užívá si volný čas bez fotbalu. Minulý týden však poskytl řadu rozhovorů, navíc je v současné době intenzivně spojován s trenérským postem v Newcastle United. Během svého interview se Sky Sports byl mimo jiné dotázán na tři nejlepší hráče působící v Premier League. Podmínkou však bylo, že nesmí zmínit nikoho ze svého bývalého klubu. Argentinec tak nejprve zvolil záložníka Manchesteru City Kevina De Bruyna, následně jeho kolegu Sergio Aguera a do třetice padlo jméno útočníka Roberta Firmina. A právě Brazilec je mezi fotbalovými fanoušky často diskutován. Úspěšně je pak rozděluje na dvě skupiny. Jsou takoví, kteří si jeho práce v týmu Jürgena Kloppa vědomi a vidí je jako klíčového hráče po boku Salaha s Manem. Pak jsou tady ale také takoví, kteří mě zase nevidí tak důležitou součást týmu. Kvůli faktu, že hraje v přední linii týmu, který sedí v čele tabulky s 25-bodovým náskokem, je od něj očekáváno daleko více ligových gólů než jen současných 8. Hmm. A tvoji tři nejlepší hráči Premier League? De Bruyne, první, tutovka. Mm-hmm, souhlas, taky. Van Dijk. Souhlas, určitě. Tretí. Pozeráme aktuálne na to, alebo z nejakého možno aj trojročného pohľadu späť? Môžem nejaký dvouročný ten, no. Ako nejenom okay, letošní okay. Sezóna, proste třeba minulá a letošní sezóna. OK. Toto, že prvých dvoch vieš stále, a ten tretí už je také, že už tam rozmýšľaš nad viacerými menami. Jo, tak ty první dva sú jasný. Proste to Kevin s Van Dijkem tam ako není o čem přemýšľať. Ako rozmýšľam, teraz mám v hlave dvoch hlavne. No, povídej. Vlastne troch mám v hlave. Jedným je Aguero, ktorý je proste vynikajúci dlhodobo a podľa mňa sa mu ani nedostáva takej slávy, ako by sa malo. Mm-hmm. Proste útočník, ktorý dáva tak dlho, tak veľa gólov. Mm-hmm. To je niečo neskutočné. Souhlas. Potom tam je Trent, ktorý je síce mladý, ale proste to, čo on vystraja na pravom bekovi, je podľa mňa úplne akože niekde inde. Mm-hmm. A potom tam je ešte Mane. Mm-hmm. A rozmýšľam, či som na niekoho ešte nezabudol práve. Tak ako tých hráčov je určite víc, že tam proste. Ale tam keď z Tottenhamu nepoviem nikoho. Hej, za posledné určite nie. Určite ne. Z Chelsea tiež môžeš škrtať. Mm-hmm. Z United tiež môžeš škrtať. Mm-hmm. Arsenal tiež môžeš škrtať. Čiže vlastne tam ostáva niekto zo City, Liverpoolu asi najskôr. Takhle, poviem. No, poď. OK. Poviem Maného. OK. Hele, já kdybych se měl rozmýšlet, ono záleží hodně na těch pravidlech. Jako Van Dijk s De Bruynem tam není o čem přemýšlet. To tam jsou pravidla, jaké chcou. Ale ja. Potom by právě záleželo. Pokud bychom brali ty poslední dva roky, tak bych tam dal určitě Arnolda. Protože za mě je vynikající a právě ten je fakt jinde. A možná hned závěsu za ním by byl Robertson. To je další jako monstrum prostě. Mm. Ale Arnold jakoby je lepší, takže Arnolda bych dal jako na tu třetí pozici. Ale právě pokud bychom to brali z nějakého dlouhodobějšího hlediska, tak jak si říkal Aguero, ten bys to zasloužil za nějaký
to už by byl ale pětiletý cyklus, to by nebyl ten dvouletý. Tam je to za to, že Agüero prostě dlouhodobě ty góly dává, ale v posledních dvou letech bych si určitě vybral radši Arnolda do té top trojky. No. Uh-huh. Takže za mě první místo Kevin, druhý Van Dijk, třetí Arnold. Ok, já jsem tam mal viac, já jsem tam konec povedal Maného. Ok, ale ako vravíš, ako som aj povedal, Arnold, potom hráč ako Alisson, netreba zabudnúť ani na brankárov, pretože my často sa riešime tí ofenzívni hráči, ale Alisson je tiež vynikajúci, aj brankár, ale určite. Je to jedno, hej. Určite a, je a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže môžete napísať do komentáru, ak ste tu a počúvate stále, vlastne už ideme hodinu 15, tak kľudne napíšte do komentára vašich troch najlepších futbalistov z Premier League, to som zvedavý popravde. Yes. 12. téma. Budúcnosť Maria Balotelliho. Budúcnosť Maria Balotelliho v talianskom futbalovom týme Brescia Calcio je nejasná. Tvrdí to prezident klubu, podľa ktorého je pôsobenie útočníka od jeho augustového príchodu sklamanie. Mysľou už nie je s našim klubom. Mám ho rád a dúfal som, že atmosféra domova a túžba dostať sa do národného týmu na neho budú mať pozitívny vplyv. Všetci sme sklamaní. Balotelli prišiel do Brescie v lani v leke z francúzskeho Olympiku Marseille a s klubom podpísal trojročný kontrakt. Jeho cieľom bolo dostať sa do nominácie na Euro 20, ktoré pre pandémiu odložili na budúci rok. A vlastne tak inak, mimochodom, Brescia na poslednej priečke a on tam asi prichádzal asi kvôli tomu domovu, ale podľa mňa šanca, aby sa z týmu, ktorý práve postúpil do Serie A, dostal do nominácie na Euro 20 je nemožná, zvlášť ak tam máš proste Immobileho, ktorý ti dáva z Láciu 30 gólov, je najlepším hráčom celého týmu. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže za mňa dostať sa z Brescie do národného týmu vo veku Balotelliho, za mňa určite nie. Za mňa to je reálny je v momente, kdyby hrál dobře. Za mňa to je reálny. Neříkam do základní sestavy, ale do výběru, kam bereš na 23 hráčů na euro, tak to je reálny podľa mňa určite je. Zvlášť v pozici Balotelliho, pretože Itálie nemá zas tak moc kvalitných útočníků. Jasne, Immobile je jasná jednička, ale inak... Víš, že ten Balotelli furt má to jméno. Právě jsem si zapol, už jsem si začal vyhledávat, jako jméno může mať, ale... A reálně on to není jenom o jménu. Jsi útočník. Tak ale já vím, ale on v Marseille ty góly dával, že jo? No dával. Ale v Nice potom druhou polku nedával. Vlastně prvou polku v Nice dával, potom nedával, potom išlo toho Marseille, dával, ale... Teraz Brescia, ideš do Brescia, ktoré práve postupilo. Koľko tam dáš gólov? Akých máš hráčov okolo seba? Ja viem, ale ja si práve myslím, že Balotelli je ten typ hráče, ktorý by ty góly dávať mohol. No, protože, hele, když sa podíváš jako na konkurenci, kto by mohol jako bojovať s ním, tak tady je Belotti z Torína. Pak je tady Keen, ktorý v Evertonu vôbec nehraje. Cutrone, ktorý sa neprosadil, takže prakticky tam jako nikto není, že jo? Tam a Belotti má taky jako 9 gólů, že jo? To taky není žádný extrém. No ale vieš, ale dá Balotelli reálne. Vieš, keď mal 10 gólov v Brescii, tak Brescia nie je posledná. Je niekde úplne inde. No jasne, ale práve o tom ako neříkam, že teďka by sa tam měl dostat. Ale že predtým jeho přestupem som to relatívne chápal. Protože zkrátka chtiel sa vrátiť domů. Je mu 29, takže žiadny úplne deda to ešte není. Ako to som chápal, že sa chce vrátiť domov, blablabla, ale dostať sa do repre. Za mňa zatvorené dvere. Jako, jinak pozerám. Já s tím nesouhlasím, okay. Protože koho bys tam jinýho dal? Pozerám právě Belottiho, ten má 15 gólov v tomto roku. No má, ok, on má možná ve všech soutěžích 15. No. Hovorím o všech soutěžích, že 15 gólov, je oveľa mladší. Mm-hmm. Určitě, keď sa pozrieme teraz na meno, ktoré sice je už také trochu zatracované, ale prestúpil práve teraz do Neapola. No. A myslím si, že je, určite to je Talian. Jo, presne. Andrea Petagna, ktorý má 24 rokov stále. Mm-hmm. To je takéto kladivo, proste veľké, silné. Mm. Išiel do Neapola a koľko má gólov? Netuším, koľko má gólov, popravde. Má 11 gólov v Serie A a hraje v Spale. A vracia sa vlastne do Neapola, lebo ma hostiuje. Mm-hmm. A... Má 11 gólov. V Spale. Hmm. To je super. Tak jasné, že ho vezmeš. A on prišiel, do Neapola akože tuto zimu. Ostal v tom Spale.
hosťovať a príde do Neapola. A proste má 11 gólov v spale. Mm-hmm. Tam Balotelli fakt by musel mať toľko isto, alebo no, viacej. A reálne jasný. Tá Breščia s tou kvalitou, ktorú majú, akože nehnevajte sa na mňa. OK, Tonali hraje v Brešti a je reprezentant, ale proste je to Tonali 20-ročný chlapec, ktorý má budúcnosť pred sebou obrovskú. Kdežto Balotelli. Ja by som Balotelliho už len z princípu, jo, by som ho nepovolal. Pro dnešek je to všechno, mějte se přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj. Ahoj.